zločiny, hádky i rodinné krize. Přišla do mňa. Čo nehľadil, tak... Ja robila tu, ty si nič nerobil. Prestaňte. Situace, ve kterých musí zasáhnout ruka zákona. Pracovník to zneužil. Ale ja som nevedel, že není nepilota. Čo robíš, prosím ťa? Seriál inspirovaný skutečnými policejními případy. Stojte! Ruky za chrbát! Poldové v akci. Od pondělí do pátku po 16. na Joy Family.